Vážené a milé dámy, vážení pánové, přátelé, přeju vám krásné letní dny plné harmonie, klidu, pohody, odpočinku a hezkých zážitků. Budeme rádi, pokud i my budeme součástí vašich zážitků a přátelských okamžiků. Dámský klub v letošním roce oslavil 23. narozeniny a vy, kteří jste byli na setkání v prostorách České mincovny, kde se uspořádalo právě toto narozeninové setkání, tak víte a připomenuli jsme si naší vizi. Já věřím, že spolu budeme moci tvořit dál. A pokud se zamyslím nad tím, proč s námi jste, tak mnoho z vás říká, že jsme pro vás takový ten pozitivní přístav naděje, dobrých právě okamžiků a také podané ruky pomoci v různých věcech, které se týkají práce, osobních věcí, a to je to, kde já vnímám ten smysl, který nám pomohl překlenout se přes právě ty 2 roky covidové, kde jsme se potkávali více virtuálně, nicméně o to intenzivněji. Těším se na vás na dalších akcích a brzy. Naschledanou, vaše Helena Kohoutová, Helas Ladies Club.